Tak, paradoxně začínám úplně přesně od stejného místa, kde jsme skončili. V minulém videu z gameplay ze hry Half-Life Alyx. Bojovali jsme tady s broukama, který nám dávali hodně, hodně na prdel. Ale vyhráli jsme. Dostali jsme se tady za ty dveře. A teďka pokračujeme dál vnitřkem místnosti. Teda vnitřkem nějakého dalšího komplexu. Jak jsem říkal minule, myslím si, že se blíží konec. Takže proto jsem to taky ukončil a budeme pokračovat odsaď. Jdeme na to. Bez... Co se tady je? To vypadá člověče na nějaký automatický střílení. Podle zvuku. Wow! Vidím světýlko. To je ono, tam se musím dostat a vypnout to. To drží tu loď ve vzduchu. A když to vypnou, tak spadne. A tím vyhrajeme a zachráníme celý svět. Takže... Takže tak. Takže takhle no, hele. Když už ty sudy tady jsou, tak mě to nedá. No, prostě mě to nedá, já musím. Někdo to bere jako plýtnování střelivem, já to beru jako, že prostě musím. Tak tam skákat nebudu. Hele, pavouk. Fuj, ten je ošklivý. Ne. Takhle ne, já chci jít pomalinku pěkně. Protože chci vidět, co tam je. Hop. Jo, ty můry. Jak lítaj kolem lampy, to je dobrý. Autorized persona only. Jasně, tady už to píšu aspoň i v angličtině, takže člověk ví, o co jde. Ta azbuka přece jenom mě není úplně jako domácí. Minule jsme si upgradeovali tu brkovnici na granátomet. 12V 5Ah baterka. Tak to si troufnu říct, že my teda v Čechách máme menší. 12V, 7Ah, jestli jste viděli do UPSky, tak je asi tak třetinová proti tomuhle. Tam něco svítí. Náboje, já jsem jich minule postrácel, ty vole. Já bych si mohl nabít brkovnici, že jo. Ona už je nabitá, dobře. Ještě jsem nepoužil ten granát, ale to asi zatím nechám. Paráda. Pistole je nabitá, tak může mít. Ježiš, co je zase tohle. Jestli zase na mě přijde nějaký Jeff nebo něco takového. Tak tohle je fakt nechutný, jako vidět mu do břicha. Životy máme. To nevypadá úplně špatně. Jo, ale teď mám masku, mami. Počkej, jo, mami. Takže můžu kolem toho projít beztrestně. Aspoň chvilku teda. Hele, červíček. Tady to zase plive. Hovna. Jo, a tamhle něco, co to je? Tady by mohl být granát nějaký, ne? Kleště. Chytej kleště, dobře.
Ne, ale mě to spadlo dolů. Mě to chytne hlavu, dítě. Ale tam je taky jeden. Jo, no. Co s tebou, když mi jde? Tam pak třeba, ježiš, oni se zbudili. Ne, mě došli nápoje zase. Jsem se netrfil. Jo, on už je vlastně mrtvej. Proto to nežere. Dobře. Já vím, hrozně utrácím. Ty vole. Co to tam je za zrudu? Wow. Dobře. Jeden resin. Jeden zásobník. Co ty? Nebo se tady zůstane, já budu. Asi nahoru. Je to, tak to jsem přesně věděl, tohle. To je hajzl. Proč mě to nejde? Já chci zdrhnout pryč od něj. Proč mě táhne k sobě? Tyvo, co to je, jako? Dobrý. Teď mě trošku zalepilo. Ven. Ale dobrý, jsme naživu. Mě to nějak táhlo normálně zpátky k němu, nevím proč vůbec. Jestli to byl nějaký bug. Hele, tady bych mohl vyzkoušet. Ty jo, třeba bych žil. Třeba bych nějaký život. To mě asi granáty úplně nepomůžou teda. Stůj, stůj! Chci to nechat tady. Jeden resin. Tam je nějaká bedna ještě. Náboje. Další náboje. Baterky. Tady by mohlo něco být, náboje. Tak jo. Co to máš v ruce? Geodetivo. Budeme vyměřovat, hele.
Sám to změříme dole. Kolik to má? Tyjo, tak jo, počkej. Musíme se dostat nějak nahoru. Nevím jak. Jsem taky potřeboval tady. Tak já to rovnou, počkej, tohle chci. Já to rovnou vyzkouším teda, no. Ne. Jak se střílejí ty granáty, ty vole? Jo. Já nevím, jak se s tím střílejí ty granáty. Počkej, teď já mám špatnou zbraň, vole. Tímhle. Ty, jak se to dělá? Jo, ne. To je teleport. Nevím. Jo, tady je deček. Sice nevím s čím, ale s ničím jsem se tam potkal. A teď nevím, jestli vůbec nahrávám. Nahrávám to? Jo. Jsem si uvědomil, že vlastně nevím, jestli jsem to zapnul. Dobře. Jú, moc seček. No tak. Tohle zase bude chvilku, až na to člověk přijde. Jsou vždycky splašený úplně, jak když píchneš do vosího hnízda. Jaj, ty vole. No, kousiče. Do prdele. Ale no tak děláš si srandu ze mě. Době otočí, ty vole. Když se z toho mělo nemohu dostat. No ty vole. Tak moment, teď něco napadlo ještě. Že mu to pokaždý hodí? No, to je přesně, mě to napadlo, takže to jde. Tak to je paráda. Tak jestli to jde takhle, tak to bude jednodušší. To bude asi jednodušší, ty vole. Co to dělá? Jo, to bude. Takhle to můžu točit obouma rukama. To bude. Já jsem se předtím motal tady kolem toho. To bylo náhodou. Jasně, teď všichni pojďte po mně, to je úplně ideální. Je vás tady hrozně málo. Kam se máš jako vyhnout, když jich tam je tolik? Blbákou, ale ještě takhle daleko to má. Ještě měnějí směr pro jistotu, aby jsi ho nemohl.
Teď jdu přesně na druhou stranu, než chci. Já z tohohle umřu. Tyhle. Fakt to stížili, předtím to nebylo takhle těžký. No, teď jsou aspoň blíž k sobě teda. Tak si děláš prdel ze mě. To už jo, vole. Jak osy, jak osy, tak je. Se nedá. Kurňa. No, ještě dál by to nešlo dát, nešlo, viď. Jak se jim mám vyhýbat, když si překroutím ruku, ty vole. Teď to nemůžu pustit. Kde je vůbec ten druhý? Já ho nevidím, to je vzadu, ty vole. Dobře, tak to můžu pustit. Dal jsem to. Ty vole. Aspoň, že mám život, teď si ho rovnou urazím. Hurá. Tak. Odbiju to, ne? Mám plnej, takže to je super. Tak jo, ty vole, to jsme zvládli. Takový bordel tady, kdo to tady udělal. Hele, rysin. Já se potřebuji dostat do toho výtahu, no. Tak to jsme zvládli teda, jdeme dál. Trošku nám to dalo teda. Co je tady? Tam je zamčeno. On zase spadnu. Už jsou tam dva. A já tam nedostanu. Co to je? To já nechci, já chci tam na to. No, krabička s náboje má, dobře. Aha, jde to. Hele, další. Nej, jako nej. Teď se tam nedostal. Mersi, nebo co to je nahoře? Nevím. Tady je trubka, tady každopádně. Jak se posouvá s tím červený kabel? Tady, jo? Paráda. Tak, je tohle zvednout. Pojď sem. A dál. Teď potřebuji tu drobku dostat do vlasy. A to má drobku. Nechám nahoře.
Já velký jeřábník, víš co, jako zkušenosti, že jo. Když tam skočím, tak co? Dostanu se ven? Asi nejsem jistý. Dobře, teď se to uklidnilo aspoň. Jde ta trubka dolů nebo ne? Nejde asi. Sakra, tak já myslel, že se tam dostanu. Tak to vypadá, že ne, teda. Myslím, že se budu moct dostat ven potom, když tam skočím. Já jsem vůbec jistý. Ty vole, co je zase tomu? No výborně, to jsem potřeboval. Zdravím, budu. Nevidím. Tak. Tyjo, jsem vystřílel na boj. Čemu s tímhle tím se střílí dobře, ne? Kaušo. Tam nemůžu skočit. Paní. Jsme uklidí tady trošku. Tady je hrozný bordel. Tam teoreticky skočit. Jsem si ani náboje nesebral. V celém zápalu boje tady právě. Nahoru už se nedostanu samozřejmě. Dobře. Jedno sluníčko mi chybí. Stejně zajímavý. Dobře, tak. Ty věci mě napadaly, jo, to je ten klíč.
šrubák. Já jsem to asi pozbíral odsaď, viď? Tak jo, tak jdem. Vezmem to po třech. Nebo po čtyřech klidně. Tak, tam to mě nešlo sebrat. A já myslím, že to je resin. Dobře, no. Takhle ještě. Mě by zajímalo. Ne. Jak se zapíchli do země? Nic, no, to ještě nebudu. Ještě něco mě napadlo. Tak nejdou. Jsem zkoušel, jestli nejdou použít ty kliště. No. Hele. Na mě kouká. Kolik mám? 15. Jako se budu hejbat, ty vole, ve hře. Co to je? Čupky? Prázdná krabice? Kalkulačka, Casio, 12 digits, auto power off. Už do kapes ty zářivky tady. Jak to zvoní, jak kovadlina. Asi kvalitní baterka. Ty vole, nerozbitný monitor, jo. To v Rusku dělají takovýhle monitory. Hustý. No, dobře. Tak bereme vozík. Počkej, já s tím neumím, vole. Jsem to zapomněl už, jak se s tím jezdí. A jedeme, hele. Jdeme nakládat, jo? Tady krabice narůnáme. On se převrátil. Hele! Sedmnáct. Tyjo, tam se musím podívat. Se zmenšuju, takhle. Já chci tam? Už to nejde. Moment. To zvládnu. Ty vole. To si děláš prdel. Hoši. Co mi tu děláte, tohleto? Člověk tam takhle vleze. Jakože úplně fyzicky. Já tam ani nemůžu dál. Mně to stejně vyšlo úplně hezky. Tak jo. Dobře, dobře. Hele, já jsem zase nahoře. Jak se to stalo? Moment, teď jsem to asi úplně nepochopil. Já jsem tady vylez, jasně. A teď jsem zase nahoře. A tady jsou otevřený dveře, dobře.
Tady máme opět ovládání řábu. Tak jo. Já tomu nerozumím. Co s tím jako mám dělat? To dám dolů. Zkusíme s tímhletím něco vymyslet. Jsem na dorazu. Čemu to je dobrý? Čemu to je dobrý? Co jsem tím jako dokázal? S tím nejde nahoru a dolů, s tím můžu jezdit jenom do stran. No, můžu nahoru a dolů. Tak asi zavřu cesty. Tak asi ji odevřu. Ty vole, vůbec nevím. Jdem se podívat dolů. Tady je granát. Vidíš to. Je to ten, co jsem si tam dával nahoru na schodě? Náhodou. Jak se dostat na tamhle kolo nějaký? Počkej. Já se potřebuji dostat nahoru. Teď to tam skoro bylo. Dá. Jsem tady. Šup. Já chci nahoru. Taky ještě můžu nahoru. Je něco lítá. Jak? Jak to udělat?
musí jít. Mě říkej, že to nejde. Musí jít. A nebo to dát dolů a skočit přes to? Na to by se možná skočit dolů. Není tady ještě nějaký ovladač? Jsem doufal teda, a vypadá to, že ne. Doprčit, tak co s tím? Já si ten sud dám blíž. Já jsem zase skočil. Tak. Tak, tohle jsem chtěl. No, teď už jsem skoro. Proč jsem zase dole? Ty vole, teď jsem si málem rozbil hlavu tady. Já si tu čepici sundám, mě to sere. Teď už tady žádný ty nejsou. Vůbec nevím. Nějak mě teďka nic nenapadá. Tamhle vidím kolo, to znamená, tam se musím dostat nějak. Myslel jsem si přes ty sudy, že to půjde tam, jako teď už jsem skoro tam, že jo. Co napadlo? Je to sice blbost samozřejmě. Velká blbost. No proč tam nemůžu skočit? Přijdem. Na to musíme přijít. Mě spíš zaráží ta trubka, k čemu to je dobrý. Úplně nerozumím.
kolik musíš je posílat, hele. Kdybych vlez do trubky, to nejde, no. To nejde. Ale jsem nahoru, to bude. Tak. Tak. Tak, a teď potřebuje mě to vyjelo nahoru. Ha. Ty vole, já se tam dostanu. Asi to není úplně jako... Jo, tady chybí páky? Nevadí. Ty jo, to je motor. Asi to není úplně jako košer, takhle jakože se tam dostat, ale jsem tady. Jsem tady, přátelé. Tady jsou dvě masařky. Tady jsou hnusné. Máš hlavu? Vypadá jak muší hlava, ty vole. Ty vole, zvládli jsme to. Tak to jsem teda, takhle jsem to nečekal. Tak já si to uložím. Doufám, že toho nebudu lutovat. Protože jsem tam nebudu dobře ten ventil, že jo? Jsem třeba udělal něco úplně blbě. Jo. Upgradeovačka. Alex, we're getting close to the vault now. You're not going to have many more chances to use your resin. Good point. I'll see if there are any upgrades I can use. I can't believe my pistol's made it this far. I was thinking about giving it to Gordon. Vidíš, ty furt řešej. Blbosti. 18 hrsinů, no tam nemám ani 20, tak jako, co s tím mám dělat? To už toho moc nevylepším. Jaj, ty vole, zase tam. Dobře, to bude tohle. To bude takhle, jo. Dobře, tím sundám tři. A to půjde, hele, to půjde. Tady ty dva takhle. Je to. Jo, ještě takhle. Moment, to se musí otočit. Je to. Úplně jednoduché. Tak jenom se podíváme teda, co se dá ještě vylepšit, kde. Režim rychlé střelby, no 25, to nemám. Vrať mi to. Tady je všechno vylepšené. Tak jenom tohle, nic jiného už nemám vlastně. 25 resinů potřebuju. No, tady určitě nenajdu teď. Mám jich 18. Takže potřebuji 7. Jo, a vy tady tak děláte co, vy dva? Jak tam jsou ty ťapky? Vy tam můžeš vylíst. Dobře. Ježiš, ty tady děláš co? Jsi ale hnusný, aby ti nespadla hlava, bacha na to, jo? Bacha na to. Upadne ti hlava, uchu ani nevíš jak.
To děláš ty zvuky? Snad ne. Co je tohle? Ježišmarja, teď jsem se ale aktivoval. Taky umím házet sudy, koukej. Čo tam úplně svítí tady ten. Odkud tady jde tolik světla? Tady z toho jo. Tak víš, když jinak nedáš. Bolí mě záda, takže nevím, jestli tam dojdu, jestli to ještě nerozdělím. Jsem tady, mám život plnej, to je dobře. Červičku, ahoj, nechám si tě tady zatím. Jak to mají napsaný? Východ a potom exit. Ty vole, prázdná bedna, děláte si prdel. Jakou práci mi to dalo se sem dostat, oni sem dají prázdnou bednu? Aspoň tohle, že tady. Mám plno. Máme nabit to, tak jo. Hele, to je ten automatický kanon. Dobře. Bota. Opět bota. Ježiš, minul. Hlas to všechny podezřelé. Na soumrak? Ty vole. No to si píš, že už jsem unavenej. Všechno mě bolí. To si nechám tady. Tam je další ventil. A tak tam ten asi nebyl potřeba, no, teda. Tyhle, ano. Já bych potřeboval zjistit ten granát, jak se použil. Takhle, teda. Takhle taky, no. Budu potřebovat, ale si to ještě nechám. Je to. Máš to. Tři jsou víc než potřebuji. Tak. Jo, ta ruka musí bolet. Já se rozejbu, já to dám. To nic není, jo. Zase. Zklamání velký. A proč jsem nepřišel na ten granát, jo? Furt to nechápu. Je pozor. Takhle. Už to chápu.
To je ono. Jak to teďka vrátím? No, teď jsem v prdeli. Teď už to musím vystřelit asi. Nemusím. No, tak jo. Už jsem na to přišel. Dobře. Dobrá. Ani jsem mu bombu nerozstřelil. Není to tenhle ten automatický kanon? Pojď k taťku. Tak počkat, to ne, to je. To se posrali, ne? Nepak jste hoši. Ty vole, oni to házejí jak prdlí. Co zase? Štítonož, no vidíš. Tam dáme granát, ambientu a máme to. Je to trošku pomalejší, ale je to. Tak. Jo, co to je za sráče tam? Tady granát, ale. Obnovuj, co obnovuješ? Já nevidím. Jsem tam za těma. Dostanu. Počkej, až se k němu dostanu. Jo, kosu. Já už tě vidím, ty sráče. Já mám kosu. Oni po tobě taky střílejí, viď? To je překvapení, to jsi nečekal. A kam máš to? Ty jo. Tudy jsem asi přišel, ne? Co myslím? Tak jsem viděl to nebe. No jo, to bylo vidět z těch děvory. Tak jo, hele, nabít. Nevadí, to stačí. Hele. To se bude hodit. Ráda. Jeden život z telefonní budky. Tak jo. Co tam svítí? Tam něco je v tom vlaku.
Ty vole, takovou do palice mi dal. Brukárnou jdu. Co to mají zase? Když je tam granáty, tak já taky, vole, počkej. Teď mě doslova dali, že jo? A tady je červíček, tak ho použijem. Granát, super. Vyrazil dvoře? Nebo ty byly vyražené? Deň, 7 deň, 7 dní. Ty vole, jak mě ji načudil hnedka do palice, ty vole, první ránou. Tak, paráda. Bude pavouk na střeše. Doufám, že těch pavouků už moc nepotkám, protože je mám rád. Nemám rád pavouky. Tak jo. Jo, to není kanon, co to je tohle? Co to může být? Ale jako vypadá to tak, že to má zaměřovače, ale nemá to díru vepředu žádnou. Brouci. Šmejde jeden. To byl ty, co mě určitě nahulil. Nebo to byl ty? Mám chuť na tebe hodit ten granát, ale nechám si ho na někoho. Kdo ho ocení víc než ty? Ty vole, tady mám další. Čtyři granáty, co já s tím budu dělat? Počkej moment. Jeden dám sem, tak. Je to vyřešené. Dobře. Něco bylo. Ty vole, jsem přesně pod tím už. Takže zbývá se dostat nahoru. No tak. Ty vole, taky tady nedrží asi ty panty. Dobře. Tak jo. Nějaký moc velký klid. Podezřelý. Aha, tady to vypadá nějaký nádvoříčko.
jelikož jsou tady všude náboje, tak asi nečekal, že tady bude klid. No dobře, jdeme nahoru. Jsem přehlíd, koukej náboje. Zase tohle ten sráč. Ještě jeden. Dobře, jak chceš, uchu. Ty jo, nějaký displej z toho vypad. Ty vole, tak já to obejdu a dovnitř už nejde vlíst, jo. Ne. Já musím rozbíjet to. Hele. Ježišmarja, on je spadne na hlavu, ty vole. Hajzle jeden. Teď mám plný ruce, ale... Tak jo, jdeme nahoru. Ty vole, další. Ta brokárna je na ně dobrá. Ježišmarja. To si dáš prdel. Já tak taky tě pokusím, ty jsi. To je hezký. Jak se tam jako mám dostat teď? Počkej, to jsem nechtěl. Ty vole, jak se tam dostat? Mě je řáb nějaký, ale ten nemá ovládání. Dobří. Zas do palice, jo. Ty sráči. Poslední středíčko, no. To je dobrý, abych potřeboval teďka život. Jo. Tak to ne. Já jsem někde viděl toho. Those beams are coming from the top of this tower, right? Yeah, that's fine. Teď už ho potřebuju. Samozřejmě. Ty vole, někde jsem ho měl.
Dovnitř možná. Bo kde bude ten... Žmoulík, tady je. Kámo, ty mě zachrání život, díky. Paráda, dvě srdíčka. Děkuju. To se to takhle vyčistilo. Tak to jsem taky neviděl. To tam taky nebylo předtím. Vezmu si na vás vidličku, už mají. Budu píchat. Bude píchat. Že bych to dal sem, to nejde. This one. Máš to, řík si o to sám. Já tady řeším, jak se dostanu nahoru a ty mi tady budeš kosit, ty. Cesta. Tudy má. Tady to nepůjde asi odevřít, dobře. Takže do kolečka dokola, tady na mě útočil. Jo, tady nahoru. Easy peasy. Jsem nahoře. Jo, další. Tak počkej, uděláme to takhle. Do psí prdele. To jsem neudělal vůbec dobře, ale. Já jsem si nabil totiž tam na toho hejzla. No jo, no. Snad tady bude život nějaký. Počkej, co tohle ten nemá u sebe? Nemáš něco? Třeba život? Hm? Máš ho obnovit? Napadneli přilepený. Kopala, no. Kopala. Mně došly náboje. Je to možné? Je takhle. Dobře, tak. Život to je špatný. Se životem je to špatný. Hodně špatný teď. To dáme radši uložit. Jo, krásný výhled, jako to jo.
No tak jo. There's a control room. I see it, Thief. We're almost there. Tam je mohl život v tom. No jo, už letějí. Dobrý. Život tam není ten, no. Trošku nabijeme. To ještě, že jsem si nechal náboje do brokárny, to jako se hodí, no. Alex! Tak teď schválně mě zajímá, jestli budu začínat s 12%. Nebo kolik jsem to měl, prostě se čtvrt srdíčkem, anebo jestli mě dá plný teď, aspoň jedno srdíčko. Ne, nedal mě plný, jsem na tom úplně stejně. Úplně naprosto stejně. Nevadí. Aspoň, že jsem tady. To bylo prozíravé si to vložit. Aspoň budu vědět, že tam je. Zatímco on teďka o mě neví. Ty vole, zas nějaký těžko lidi nesne. Do prdele. Ne! No ty vole! On přišel přímo ke mně. Hoši, ty vole, to se nedá takhle. Já jsem si říkal, že to bylo moc jednoduchý, no. Dobře. Tak ještě jedno. To dáme. Vole, ona mě ještě normálně trefila, jo. Takže mě nezbylo už vůbec nic. Teď jsem se asi zastřelil sám, nebo já už nevím. Mně to dneska nejde. Potřebuji život. To se nedá spolu s srdíčkem ani ne, tyjo. Takovouhle masakr. Ještě když oni se chovají pokaždé jinak, že jo. Tak. Schválím krycí. Ježíš Maria, ale už ty vole. Alex. Vidíte to taky, jo?
Prostě to je jak... Ach jo. Tak dobře, no, když se mě povede, já to musím nějak prostě, jsem si to blbě uložil, no, já vím, to je moje chyba. A měl jsem to ukládat, když mám takhle čtvrt srdíčka, no. Kurně, kdyby se někde bálil život nějaký. Co je tam o to dole? To už teďka neženu, no. Prostě zvoce zdrhnu. Co je? No, proto. Už jsem se bál, že to nejde. Jak se někde objevíš? Hlavně zdrhnout odsaď teď potřebuji. Tak. Můžu tam nasadit granát a aktivovat. Ježišmarja, já jsem trefil zeď. Ty vole. To snad není možný se mnou. Já jsem trefil zeď. Tak pěkně jsem to měl našlápnutý. A neuložil jsem si to, měl jsem si to uložit, blbec. Nebo se to uložilo? Těžko. To už je ne. Hele, život! Nekecej! Já mám život. Já mám 1,5 srdíčka. Jupi. Tak já si to dorovnou uložit. Nevím, kterou rukou to mám ukládat. Úplně nejvíc, prostě všema rukama. Tak pojďte vysráči, ba. Tak to bylo taky dobrý. Bez ztráty. Kytičky. To fakt se vyplatí znovu uložit. To bylo odkaď. To je hajzl. To se mě trefil. Už jde velký, už jde velký. Se skovat. Potřebuju. Ne tohle. A prdele, potřebuju granátomet. Aktivovat, tak. Není ztracen, já jsem tady. Máš to, hajzle. Dobrý, přežil jsem. Ty vole. Slavotech, to znám, člověče, to dělají opravdu jako reální náboje. No dobře, ty vole, tak to jsme přežili, ani nevím jak. Poslední. Výborně, takže to uložíme. Máme celý srdíčko jedno, to je úžasný. Jsem vůbec nečekal, že mě zbyde celý srdíčko. Ty vole, jsme živí, jo, jsme živí. Ty vole. Dobře. Hele. Tady bych si mohl možná i doplnit.
Hele, tamhle je, já ho vidím. Hele, to jde? Pojď sem. Myslím, že to nejde přes tu zeď. Pojď tam. Pěkně mi doplní život, kámo, teďka, dělej. Dělej, nemám čas. Plnej chci. Doplno. To je takový pocit úžasný, ulevující. Super, díky. Jsem z toho úplně odvařený. Ty vole. Já myslím, že tam dostanu, jo, ty vole, takhle vysoko. Ježíš, tady je bordel. Tak to otevřu na druhou stranu, no. Alex, you there? Yeah, Dad. Jsem tady, jo. Like you will be able to get into the vault from up there. There's a terminal that extends the bridge to the entrance. What's the security like inside? I got it all laid out in front of me, and I tell you, there is security. But I've never seen anything like it. It doesn't make any sense. I guess I'll have to improvise. Don't worry, honey. I'll figure it out. To věřím, že na to přijdeš. To mě je jasný, protože... Ty vole, to je hlubka. Hlavně tam je tma. Takže tam jako úplně padat nechci. Se docela divím, že ta loď po mně nestřílí ještě. Záchod. Hele, tady zase budou vstávat mrtví. Pro mě to jasný. Připravíme si něco na ně. Hlavně ne granát, protože to by bylo sám sobě nebezpečím, že jo, známe se. Hele, mám to. Ten je zelený. On má nějakou pláštinku, aha. Máme všechno plný. Tak uděláme safe. Paráda. To není vidět, já jsem se tam chtěl podívat. Wow. To vypadá hodně zajímavě. Ovládací panel, ty krávu, ten je složitý. Alex, dead ahead. Those controls dock the vault to the station. On it. Ty krásu. To je obrovský. No nic, jdeme na to. Jdeme na to, musíme to nějakým způsobem rozchodit. All right. Uh-oh. Here we go. Time to go rescue the savior of humanity. You know, honey, you haven't been doing your bad job. Earth could have used you in the Seven Hour War. Maybe we'd have blasted it. All right. Looks like the bridge is fully extended. Just need to gently dock the vault to the bridge. How hard can that be? Oh god. Okay, well, one of these has to bring in the vault for docking. Right? Right? Almost certainly. Just pick one! Immediately! Ještě jednu vyber, no jasně. Tak to jo. To já jednu vyberu. Třeba. Maybe? Alex, please, just pick one!
Dobře, jednu vyberu. No, not that one. Super, tohle to není. Alex, the bridge isn't moving. Why is the bridge not moving? I know. Russ, I can see it not moving. Nevidím. Jsem mrtvej. Nejsem mrtvej. Pokračuju. Kam pokračuju? Loď spadla. Popluju celou cestu zpátky ještě. Já už tady ničemu nerozumím. Já myslím, že je konec. Alex, are you okay? I think I just killed Gordon Freeman. The vault's right there. Just go in and get him. What's left of him? I'm on my way. Je mi chtít spálit, no jasně. Nic si ani nečekám. Tak jo, dáme to uložit, nebo se to uložilo, já ani nevím. Desátá kapitola, pro jistotu to dám uložit. Tohle je ten Strider, ne? Není to ten robot vysoký, jak střílí, to vyžil. Ty krása. Nikdo nemá život. Ani v autě nic není. To je bída. Proč mi to sem pouští, když to... Ty vole, bomba spadla. Jo, jo. Spadla vetřelská loď, já jsem malem spadnul do díry teď. Ty vole, to má i světla na nohách. To je hustý. No nic, tak jdeme dolů. Po tomu nárazník to. Já to nebyl.
Fakt je to náročný. Dejte mi život někdo. Aspoň jedno srdíčko. Není tady nic? Trabant. Trabant plný života. Bohužel. Válka je krutá, no. Co? Je to zasypaný? No dobře, no. Že mi to uděláš lehčí dneska. Neudělá. Přesně tam. Ano, přesně tam. Jsem to skoro měl. Jak to? To jsem ale nebyl já jsem si to chtěl pootočit jenom. Nemůžu si překroutit ruce prostě. Když by někdo jistě rád. Ty vole, tak teď jsem to skoro já. Fakt mě to nebaví, jak to udělat jako těžký. Životy tady nejsou samozřejmě žádný, no. Tohle mám plný. Takže fajn. Co je zase tohle za díru? Ježišmarja. Jelikož jsem si myslel, že už bude konec. On stále není a stále není. Tak možná bude ještě poslední díl. Já nevím. Možná, že tu dojedeme. Ty vole.
Já ti ukážu extrakci. Extrahuju vás oba, ty. To je extrahovaný, no, a já taky skoro. Teď to nebudu ukládat teda. Náboje jsou dobrý, ale máte někdo život? Co? Když už jste měl sebrali šmejdi? Pinky, my mrňoučky. A Strider, deactivate zone. Whew, lucky break there. Could you imagine that thing blocking your way? Ben, rise. Don't jinx me. Ukážu, už jsem to viděl. No to má oči. No to fajn. Tady je generátor, nebo co to je? Je to rozbitý. Ne, ze stadia nejsou život. Je divný, že nejde přivolat výtah. Mi tudy, jo. Dobře. Fakt nikde žádný život není, jo. Oni to snad věděli, ty vole. A udělali to úplně schválně. Ty vole, jak se tam dostat? Aha. Dobře. Jsem něco zaslech a úplně jsem se vyděsil teď. Jsem mám jít nahoru. Jo. Asi. Tady by měla jít tam. Ale teďka někde. Výtah, aha, tím se upraví výtah. Jak tu jiskří? Dobře, tak teď půjde přivolat výtah asi.
Moving. Oh, I did jinx. Textbook jinxing, Russell. Moving. Still moving. Jak mám utíct? Jsem mrtvý, jedna rána a jsem tuhej. Skvám do zdi. Ale život. To vložím, protože to má. Zkusím. Já vlastně si toho nemůžu zastřelit. Proč jsem jel nahoru, když mám jít dolů zase? Nedává smysl přeci. Alex? Mě trefil. Alex? Nevadí, mám to uložený. To dám. Když budu vidět, kam mám jít, tak to dám. Ty vole. Jsem tady, ano. Kde? Tohle život. Tak už mám dvě, skoro. Dávám uložit. Teď už. A už jsem si myslel, že nestřihnu. Už jsem si myslel, že někam zmizel, no, tak jsem to zkusil. Tak, ty vole. Ten barák je celý nakloněný. Všechno tady je nakloněný, to je hrozný pocit tohle. Když vidíš, jak to je nakřivo. Se nedá jít, no, dobře. Co si děláš prdele? Další život, ty vole, jo, jupi, ale je. Ten už si zkouvám, ty. Co to ještě? Klidku, jako, nikam nespěcháme, ne? Vůbec nikam nespěcháme. Výběr už ututí. Místa není.
funguje. Je to. Vypadá to, že je hotovo. Teď jsem se fakt lékal. Ještě někdo něco? Kde je? Dobrý den. Alex? Alex, jsi tam? Teda úplně. Silné vniknutí. Jsem si vůbec nemyslel, že to takhle jako daleko dneska potáhnu, ale... Bylo další? To bylo do prdele. Tak co si děláte, prdel? Jsem se odblázním. Jsem unavenej teda. Dáme poslední. A poslední to zkusím, když se to nepovede, tak už mě to první dneska.
docela dobrý anglický. Ty vole. To je zase kdo? Co se netrefil? Tak, hochu. Dávám save. Jdeme. Co jsem ti sobral? Já věděl, že něco budeš mít. Strider, ty vole, před mnou vojáci. Kolik mám života? Počkej. Já bych to zase nevložil. Chtěl podívat do toho auta. Super, nejde. Ty vole, Yeah.
kočka. Jo, ty vole, dám si pivo. Už to bude. No dobře, Strider je posranej. Takže snad je to dobrý. Tak ty máš. No, další věc. Hajzle, jsem to nestih. Dobře. Jaj, ty vole. Hele, život, ty vole, chytka na to. Zase? Kam se mám skovat, vole? Huh. Ty krávo, ale. To už jsou můj tlánky, ne? Mě taky, vole. Granát, nabijeme sem. Druhý granát. Si necháme v ruce. Tak, červíka použijem. Jau, to bolí, ty vole. Vážně, jo. Co to píská? Já nevím, jestli jsem to zase... Mohl bych to můžit být. Tak. On je mrtvej, on vypadá, že tady spí, vůbec. To tam jdej. A jinak si spadej, kam chceš. Jdra, co tady se děje? Další granát. Já už to mám kam dávat. Užijte si ho. No ty vole, to se nedá, když máš v ruce granáty. Náboje. To určitě chceš.
další náboje. Teď jsem nohou do toho kopnul, to nefunguje samozřejmě. Tak jo, dobře. No, zase životy, ty vole, pak že tady žádné nejsou, ne? Dobrý teda. Já mám plný. Jsem to jednou rukou, co? Moje motivace je dobrá. To jsem mi dostal do palice zase. Já musím odsvět. Asi prodávat nebudu. Jsem
jsem přímo po tu lodi. Kanon. Jo, tak tady asi granát potřebujeme. Nebo už. Se musím myslet k tomu kanonu. Tak pozor. Mám plný život, tady tomu živu. Jdeme na to. Jsem mrtvej zase. On mě zabil. Já se z toho pozoru. Ty vole. Ty vole. Hustý. Ale to už, ty vole, to už dám tohleto. To už, i kdybych měl tady chcípnout, tak to dám. Je půlední. Půlní ráno. Víš, že to funguje. Ačkej, jenom ho drží. Kdo se mrtvej? Sakra, tak co dělám špatně? On vystřelí tu kouli bílou. Prčit. Ne. To musí jít. Vak se bojí. Dobrý? Jo. Ty vole, střílím po něm takovýhle sudy s výbušninou. Zvládli jsme to. Tak si to radostně píchnu naposledy. Tady je ten granát, který už nepotřebuju. Co je? Sakra. All right, Alex. Well, that tractor beam over there looks like it'll get you up to the vault. Got it. Jako vážně? Mně se tam nechce. Když vidím ten bordel, jak si to bere. No ty krásy. Tak jo. Jdeme opatrně, pomalu.
malinku k tomu jdeme. Ty vole, už letím. Oh, yeah. Okay. Yeah. Tak já mizím. Throwing off a lot of interference. I'm not gonna be able to talk to you in here. No. Já mizím. So, já se rozplývám. Yeah. And then you'll come out with Gordon. Make a sound. So everything is gonna nevidím. Be. Já už nic nevidím, jenom bílo. Talk to you soon. Stop her! What? Presle. Lori! Stop her! Dad? Dad? Co nesmím? Presle. Pomoc. Haló. Ne. Ono to má ještě jednu část. Hustý teda. Takže teď budu přímo v ty kosmický lodi, jo? Nebo zemský. Tak. Stisknu tygra. Výstupní bod. No jo, tak ono to má ještě jednu část. Ok, this is weird. But, I don't know, it doesn't look too dangerous. Já nevím, jestli to vypadá bezpečně, jako vypadá to. Proč nic nemám? Já vůbec nic nemám. Měl jsem dva životy. Akorát pivo tady je. Ty vole, tak to jsem ještě neměl. Zelí. Dáme si zelí. Počkej, zelí sem. Dáme ho na pánev pěkně, takhle. Tak. Ty vole, to je dobrý, koukej. Ty vole. Sem. To uteklo zelí, tak. Je to. Tak, pěkně osmažit. Naplno a jedem. A jdeme od toho, necháme to bejt. Tyvo, tady lítají věci. Oje, já jdu odsaď. Tady to nejplná nebezpečně. Já myslím, že je docela jo právě. Ty vole, to je ten barák, co jsem procházel. Je divný. Už je bez kufru. Tyjo, tady je zase voda, ty vole, tyjo, to tady nadělal dobytkové, musím je to zamíst. Jsou prasata. Ty vole, počkej. Tak jo. Tady už není ani střelivo, ani životy, prostě nic. Všechno mám plné. Asi jen proč. Wow. Tak tohle to je nějaký jádro. Vypadá moc bezpečně, jako. Mám se nahoru se dostat, nevím, jak. Co to mě dá?
Oni toho zamkli? Cigaretku nechcete? Čuk, čuk. Já nemám ani zbraně už tady. Aha, tak v tom případě chápu, že proč se tady nezbírá střelivo. Protože ho prostě nepotřebuješ. Já se aspoň nalakuju vlasy. Insekticid. Já furt chodím v krčany. Dobře. Skrčenina jsem. Tyhle. Tak to je hodně divný, ale. Jsem čekal, že mě to tam taky přisusne na tu zem. Hele, nemám čím střílet, tak to ani nezkoušejte, jo? Tyhle hry já hrát nebudu. Jak se tam mám teďka dostat? To nebylo moc vtipný, ale vůbec jako. Ach jo, zase problém. Tohle asi autoři nedomysleli. Řekl bych. Šumplíky. Šumplíky jdou vysouvat a skříně kouzit nemůžu. Jo, všechno jde na tu zeď, jenom já ne. Tak jak to mám udělat? Prčit. Tak mě dejte kladivku, já to tady rozbiju všechno. To nemůžu ani okno rozbít. Tak to je úplně hovnu, ale... To se mě nepovedlo. Nebo ne mě, autorům se to nepovedlo. To mají chybu. Asi teda. No jinudy ani nemůžu. Tyhle dveře otevřít nejdou. Schválně, jestli to funguje. No, to mě vysvětlit. Cokoliv tam hodíš. Tak tam zůstane. Ale když já tam skočím, tak ne. Tady je žebřík. Dobře. To bylo myšlený takhle.
takhle to bylo myšlené. No ale když skočíš dolů, tak seš prdelý, protože nahoru se nedostaneš, no. Možná tamhle přes ty. No ne, tam nevyskočím ze spoda. Jo, vlastně na to jo. Jo, tak teoreticky jo, dobře. Teoreticky by to možný bylo. Ten tady dělá co? To je zajímavý, že na mě to nefunguje. Ten. Jak tohle mohli vymyslet? Chci se podívat do obrácelný koup. Ty vole, ten hajzl ne. To by muselo být ty vole něco. No, tak ona gravitace funguje i na tu vodu. Zakopnout požárovku teda. Pro ty stěny. To je ale hodně divný. Extrémně divný teda. Počkej, co bylo tady? Jeho šatník. Nebo kabát obrácený. Boty nahoře. To je hodně zajímavé. Počkej, tam musím projít. Hejdlo, jo? Kam poletí? Nikam, tady je stav bez tíže. To je hustý. To je jak na kosmický lodi. Ty vole, jsem se lek. Já si tady hraju, ty vole. To je hnusný. Já jdu pryč. Ještě něco. Vejtah, prosím, já chci pryč odsaď. Haló, pane. Běžte pryč. Přestaň se teď točit, ty paní. To je hrozný. Kam mám jít? Tady nemůžu.
mu skočit dolů. Dobře. Tak asi jo. Ne, ne, já nemám zbraně. Oni mě nevidějí. Počkej, když už jsem tady. Hlavně mě neděste. To je taky dobrý. Tam se rozsvítí světilko za tebou. A jdeme do nebe. Jdeme rovnou do nebe. Alex, máme signál. 13, číslo 13. Už to nejde zapnout. To je divný. Kam mám jít, jako. Nahoru nebudu. Tady to vypadá, že spadnu někam. Kladivko. To je dobrý, tam bliká nějaký blesky a tam mám jít, jo. Já si ještě vyčistím zuby, aby mě ve hrobu nesmrdilo. Vykoupu se na tohle. Už to nejde. To fungovalo lidsky. Tady na kosmický lodi to nefunguje. Až. Fakt jsem úplně vyřízený. To kam mám jít? Ježišmarja, tady je všechno dvakrát. To je jak přes zrcadlo. Palenka v říši jů. Jdi za popelníkem. Dobrý, lustr dvojitej uprostřed ničeho. Tak jo. Už je tam nemůžu. Všechno se to zbláznilo, já se neskouvám. Jdeme konečně do nebe. Papa. Kudy jsem vylez? Že jsem se objevil tady. Nic, já jdu tam. Ježiši, zase. Ještě za mnou zavře dveře? Ještě mám. Co to je? Aha. To je hustý.
Pozor. Ha! Teď se cítím silnější než kdy dřív. Ty vole, i dvoře jsem si zasil. Nazar, pane, jaký to je, co? Tak se tady lítat. Jsi taky mrtvej? Jak se mi to stalo? Mě vůbec nemůžete ohrozit duši. Já jsem teď na půl mimozemšťan. A tak můžu asi, no? Dobře. Jsem se, že ne. Překvapili. On musel trošku se šetřit. Jo, teda. Tak nejsem nesmrtelný. Ještě ne. Ještě asi chvilku. Dobře. Potřebuji nějaký dveře otevřít asi. Tak to nejsou oni. Tak tamhle. Kdybych po nich házel kazety. Dobře. Asi můžeme doplnit život. To se bude hodit. Dobrý, funguje tady na dron. Počkej, teď nemůžu. Vidíš, ne, že nemůžu teď. Ale granáty. Se trefil. Potřebuji se dostat. To není dobrý, to vůbec není dobrý. Jak se dostanu přes ně?
Chtěl jsem si resetovat pozici, ale to úplně nejde. Tak tady možná. Počkej, kudy jsem tu šel, já vůbec nevím. Kudy jsem tu šel? Který to byly dveře? Co jsem odpálil? Asi tyhle. Ty ne, čo? To ještě ty vám můžu zkusit? Jo. To byli oni. Já jsem tady někde nechal ještě dva nabitý. Život. Tam se skoval. Když oni tam budou ty, no, ale... Ještě dva tady byly nabitý. Tak jo, další život, koukej, ty o té životu. Dobře. A tady další. Výborně. Uměte, prosím vás. Tady se válí. Kudy věci. Tady mám odložit tady. A ty vole, to musím... Jasně, teď si pro mě vidí, že... S nima mám dělat. A tam jsou další granáty, ty vole, tady granáty. Jsem to poslal do spolu. Tady je granátů, akorát to se mi všechno přehlí. Dobře. Ale ten život by se hodil. Thank you.
Jak na to kouká. To je dobrý. Dvou těch tam je. Není mrtvej. Proč nešel? No ty vole, tak to je hustý. Já si chci doplnit život. Když už to tady je. Já jsem si sednul, protože mě bolej nohy, jo. Aby se divili, proč jsem tak nízko teď. Proto jsem zkoušel resetovat ten pohled. Což mi úplně nešlo. Nevadí, dá se to i takhle. No, každopádně se dostáváme pomalu a jistě. Cíl. Máme nabito. Hele, to je ten most, už. Tak já se na to postavím, ale už. Se blížím k lodi. To jádro. Vlodí sem celou dobu. Tak jdeme. Já jsem čekal, že to je to. Co to je za zvuky? Je, zmizela mi funkce. Načítání. Ne, to bylo ještě 12. Ty krása. Potřebovali tolik energie. Proč kradli energii z celého města? Tohle to je ten Freeman. Doktor Wu, jak se jmenuje, ten s tím kufříkem. To je Gordon. Pan Gordon. Mám novou funkci, pozor. Wow. Pane Gordon. Jste to ví? Je to on. Gordon Freeman. Impressive work, Miss Vance. Gordon. Normalka. Freeman? Gordon Freeman. Ty vole, tak takhle jsem ho vždycky chtěl vidět. You wouldn't need all that to imprison Gordon Freeman.
So, who are you? Yeah. Perhaps what I am is not as important as what I can offer you in exchange for coming all this way. Some believe the fate of our world is inflexible. My employees disagree. They authorize me to... Co ty jsi zač? Things? In a particular direction from time to time. What would you want nudged, Ms. Vance? The Combine off Earth. I want the Combine off Earth. That would be a considerably large nudge. Too large, given the interests of my employer. Well, you asked. What if I could offer you something you don't know you want? Dad? Tati? What? Is that me? What is this? To jsem já? What's happening? We are in the future. This is the moment where you watch your father die. Co to je za blbý kouzla? To se nechci dívat. Unless. What? Unless what? Unless. You were to take matters into your own hands. Do you want to release your father? Zachráním ho. To znamená, že musím co trefit tu bestii. As a consequence of your action, this entity will continue, and this entity will not. Right. So he's okay, right? He lives. My dad lives. You are aware that you've proven yourself to be of extraordinary value. A previous hire has been unable or unwilling to perform the tasks laid before him. We have struggled to find a suitable replacement until now. No! I just want to go home. Send me home! I'm afraid you misunderstand the situation. Wait! Ajajajajaj. Subjekt ztracen. Najata čeká na přidělení úkolu. Oj, co to tady lítá, ty vole. Jakýho úkolu? Wow, tohle vypadá jako závěrečné titulky. Tak, přátelé, dočkali jsme se. Tohle je konec Half-Life Alyx. Už jsem ani nedoufal, že to někdy uvidím. Protože tady hraje docela slušná muzika. Docela by mě zajímalo,
Jak se vám to líbilo? Jaký máte z toho pocit? Celkově, jestli jste viděli všechny díly, nebo jenom ty poslední? Když tak mě to napište do komentářů, to mě zajímalo. Vlastně jsem to prošel celý s váma. Ale je to teda docela dlouhá hra na VR, jako na virtuální realitu. Ale myslím, že mě to bavilo. She's gone, Gordon. She's gone. Son of a bitch, it has unforeseen consequences. I knew it. Get my hands on him. I'm gonna kill him. Hey, school. Right now. A přines ti páčidlo. You got one, Stu. Díky. Díky, taťko. Dáme to zase dohromady. Já tu hru prostě miluju. Všechny díly Half-Life. Bylo zjištěno malé množství. No jasně, no. Malé množství omamných látek v krvi. Prostě blbost. Tak jo, já myslím, že to bylo fajn. Dávám tomu plné hodnocení 5 z 5. Jako rozhodně nejlepší hra pro virtuální realitu, která kdy vznikla do dneška. Jestli vznikne nějaká lepší, to nevím, ale do dneška rozhodně jo. Máme teda 1.7.2023. Tak jo, hele, mějte se hezky. Jestli máte ráno, tak hezký den. Jestli máte noc, tak dobrou noc. Já mám teda 2:30 ráno. Kolik je? Už ne, už jsou 2:15. Už je, no, takže já půjdu spát samozřejmě. Proto jsem taky už řádně unaven. A vám přeju hezký zbytek dne, noci, nebo co zrovna máte. Tak čus.